Už bandiči, bandiči, no nazdarec, nazdarec, vítajte, vítajte, tu jsme pri našej ďalšej epizóde z Falloutu, z Falloutu jednotky, krásna retro séria, dúfam, že sa pri nej bavíte rovnako ako ja. V milé epizóde sme teda ako dorazili túto tú kráteru a kamaráde, robíme tu quest teda pre Bratstvo Oceli, momentálne mám teda odolnosť proti radiácii stále 100%, pretože keby som nemal, tak som prakticky mŕtvý už teraz dávno, dávno, dávno. No a že tu robíme, robíme tu quest pre Bratstvo Oceli, ktorý je vstupný quest, ktorým keď ho teda spravíme, tak by sme sa k ním mali pridať a majú najlepšie zbroje v hre. Takže to rozhodne chceme, ale teda v minulej epizóde sme tu opravili ten generátor a ja ho idem hneď nahodiť. Že energetické výkony, primární zdroje, restart primárního zdroje. Wow, pozrite sa, jak sa to tu rozsvietilo zrazu. Kompletne sa to tu rozsvietilo, kamaráde. Primárny zdroj je brutálne, brutálne aktivovaný. No a ja sa idem teda pozrieť sem. Použijeme túto červenú kartu. A vrátime sa na to poschodie predtým, pretože tam bol aktuálne počítač. Na ktorý sa chcem pozrieť, že čo robil. Tak, to bolo štvrté poschodie. A ja teda môžem ísť ešte na ďalšie poschodie. A to je... Jo, toto modré. Tu by sme mali vedieť použiť túto modrú kartu. Tak, a uvidíme, kam nás zavedie teda toto. To by malo viesť na dve poschodie, ja predpokladám. Keď vypíname elektrické pole, zapíname... No a to vedie na 5 a na 6 a na 5 máme prístup teda len z tohoto výťahu, z tohoto jedného. A roboti sú aktivovaní. Máme problém, boys. Roboti sú aktuálne aktivovaní. A presne, jak som si myslel, sú hneď instantne nepriateľskí. Takže konečne si normálne zabojujeme. Na úrovni slyšíš neustále mechanické bzučení, které ti připomíná něco, co se nedarí přiradit. Získáváš 1000 zkušenostních bodů. OK, týpek je mrtvý, paráda. Ukončíme ťah. Ale ty vole, ty jdu z druhé strany, jo? Holy moly, tu jde celá armáda tých robotů. Chvala bohu, vyzerá to tak, že mají hrozně pomalý pohyb, to je hrozně dobré. Ty dostaneš do senzora. Dostaneš další ranu. Dobré, další je mrtvý. Nemůžem nabít. A já už mi sem jdu další. Hello, kámo. Tak, jedna strela rovno do senzorů. A teraz potřebujeme, aby ostatní ho ideálně zničili, nabít. Jdeme troška ďalej sem a zničil ho. Dobré, jedna. Kurde, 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 potřebujeme, aby si ich začali ničit. Do prdele. Jak to, že mají další ťah? Tak, tento, počkat, tomu to dáme normálnu ranu. Aby ho mala vypnúť teoreticky. Nevypne ho, ale to je jedno, on padne potom. A tomu to dáme do senzoru. Dobre, ten je mrtvý, paráda, byl zabít, nabít, ne, ťah, konec. Kamaráde, ja potrebujem, aby niekto zabil tohto robota, z našich ideálne. Prečo moji neútočia? Oni sú fakt idioti, alebo čo? A netuším, prečo moji tipci neútočia, well, anyway. Evidentne týchto robotov budem musieť zabiť sám, kamaráde, normálne. The fuck, hej. Tak, dobre, ukončujeme ťah. Dobre, halleluja, konečne moji tipci útočia. Spomne něco. Tak, ktorého dáme dole? Dáme dole tohto. Senzory. Dobre, nepodarilo sa ho dať dole, nevadí. Ustupujem troška dozadu. Dobre, ten zdrhá, v pohode Jan útočí na spomedného. Super, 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 vyzerá tak, že by to mohlo ísť. A, tento mi sem dorazil. Takže, tuto chceme dať rovno do senzorov. Znova ďalšiu ranu. A to som nemal spraviť, ale nevadí. Dorazte toho robota. Kamaráde, nedorazili ho. Tohoto potrebujem doraziť. Jo, používa dva steampacky, presne jak som chcel.
teraz neutekajú, teraz aktuálne používajú Steam Packy. To je to, čo som chcel spraviť. Aby nikam nezdrhali, ale aktuálne bojovali ďalej. Dobre, 3 body, 2 body, 1 bod. Typka, môžeme ešte streliť. Skvelé. Konec boje. Tohoto typka budeme môcť doraziť. Tohoto, čo zdrhal. Kamo, kam zdrháš? Nikam nechoď, vole. Tak, koľko máme do... do levelu za chvíľku bude normálne level. Kamaráde, ide nám to pekne od ruky. Tento mal aktuálne brokovnicu, jo, u seba. Tento mal laserovú pušku. Zde sa mi ľúbia, jak ty robobréni, každý má úplne niečo iné. Ale tie laserové pušky, kamarátko, to bude... To bude husté, až to predáme. Uvidíme, koľko toho Janu nese ešte. Vole, Jan to stále unáša, kamaráde. Ten týpek je doslova... Kamaráde, ten unese úplne všetko, hej, to je tak skvelé. Dobre, takže toto už bol aktuálny boj, pretože doteraz sme tu vždycky vraždili len robotov, ktorí tak nejak ako sedeli na zemi, že jo? Sme ich tu zabíjali for free, toto už bol aktuálne reálny súboj. Musím povedať, že sa mi hodne páčil. Toto tu máme, holodisk nejaký, ďalší. Poďme si ho nahrať. Nahrávanie, dobré. Čo máme tu? Nejaké ďalšie somarinky. Radové a tak. Pozerám, že tých radixov som ani toľko kúpovať nemusel. Že som ich zbytočne kúpil veľa a zbytočne som minul peniaze. Wow, tu je ale skriniek, vole. No nekecaj, to si robíš srandu, to si, what, tak táto je skvelá, to je mimo energozbroje, toto je najlepšia zbroj, čekujte na to, 40-75, 50-60, jo, toto je len proti laseru lepšie, ale toto je lepšie proti všetkému, a vyzerám jak zasrané komando, kámo, hej. Kde máme kolegu? Kolega, mám pre teba novú zbroj. Fajn, že ju uneseš, mluvit. Příkazy v boji. Použij to nejlepší. Jep, má novú zbroj. Kamaráde, upgradeujeme, celá parta upgradeuje, baby. A ja vyzerám jak zasrané komando. To je tak skvelé. Tak. Poďme sa pozrieť do tejto skrinky. No nekecaj. Ty vole, táto zbraň je stupidne silná. Toto tu. Plazmová puška Winchester model P94. High-tech energetická zbraň ze super vodivou hlavní vystřeluje častice prehráté plazmy. Kámo, toto je jackpot. To je to úplný jackpot, baby. What? To čo sú tu za veci, ja to odtiaľto aj nepoberiem všetko. Toho je proste hrozne moc. Nemám šancu pobrať. Počúvaj, koľko ešte zvládneš zobrať? Nič moc. 14, 14 tých. 14 váhy. 5. Okej. Ber si toto. Ber si knihy. Ber si... Výbušniny. Ber si granáty, kámo. Už nepobere granáty. OK, to je všetko, čo pobere. OK, cool. Ja mám 77 váhy. Mne nič, ja chcem od ťa to zobrať úplne všetko. Počkaj, ne, najprv sa pozrieme, koľko má. Tyhle to keď popredávame, tak už v živote nikdy nebudem mať strach o peniaze. Dobre, toto je 45, 46. 46 sa ešte na ňo zmestí, super. Počúvaj, zober si toto. Nie, že to začneš používať, vole. On na to nemá muníciu, takže by nemal začať. Zober si toto. Zober si toto. Dobre. Vlastne nic. Tak a ja mám teraz voľného miesta 60, to by sme tu mohli pobrať. A pozrite sa, čo je tu munície, hej. Tá munícia je docela ako ťažká, ne, že ne? OK, takže energiu do auta rozhodne máme. Tohle to je tu zlatý dol.
Já jsem právě doslova vyhrál jackpot. Ale doslova nemám jak odnést. Dobre, to si ještě zobereš. To si ještě stále zobereš. To už si nezobereš, čo? Fuck. Ok, to si ještě stále zobereš. Právě jsme u obidvoch parťákov minuli veškeré miesto na zobratia veci. O můj bože, to si robíš kozy, ne? Kámo, dobré, aj tak sa sem... Oh, rotačák! Jesus! Wow! Ok, nejaká ďalšia páska, hej. Neviem aj, čo to získáme za veci. Stav. Záznam Rebelu Bratstva, experimentu Alpha Delta. Na to sa potom budeme môcť pozrieť, že čo to presne je. Pretože v tejto hre zase až toľko veľa lore není, takže ja by som povedal, že každý lore bude dobrý lore. Tak pozerám, čo tu ešte ako môžem zobrať. Máme ešte jednu skrínku. Aj tak sa sem budem musieť vrátiť ako s energozbrojou potom. Tak a tu máme ďalšiu nejakú pásku. OK, Delta Experiment Disk. Tak a čo to tu máme? Pip-Boy, Stav. Oh, Delta. Ministerstvo obrany pokladá za nezbytné proskoumat hloubě účinky vlnové technologie na živé organismy. Jako základ pro naši studii jsme pojali světlo a zvuk, manipulaci s amplitudou světelných vln a postupném zvyšování frekvencí jsme byli schopni vyrobit prototyp laseru, umožňující proříznout až několik stop oceli. Na neštěstí zatím nemáme zdroj potřebné energie. Pro tento výzkum hodláme vyčlenit několik věců. OK, takže na laseroch tu robili, super laseroch. Experiment Alpha, Jesus, tu je toho vela. Panimunitní vír s úmyslem vyrovnat momentální převahu bakteriologického vírového výzkumu čínskou vládou jsme vytvořili fragment víru sestavující z kyselinu ribonukleové. OK, dobré, jasné. Tento fragment obsahuje speciálně vytvořené sekvenci ořářených aminokyselin. OK. Která je schopná připojení k vazbám, blablabla, urychlit tak mitózu buněk. Výsledná hostitelská bunka je poté ponechána se čtyřspirálovou strukturou DNK. Prvotní testy jsou slibné. Virus lehce pronikne bunečnou membránou. Připojuje se přímo k hostitelskému DNK v jádre. Mitóza bunečné struktury začíná téměř okamžitě. OK, celý mitotický cyklus je ukončen přibližně po 2 hodinách, ačkoliv fenotická úprava nové struktury zabere dny až týdny. Přídavku k velké efektivitě odolnosti proti bakteriálnému virovému napadení se čtyřšroubovnicová struktura jeví téměř dokonale imunní vůči chybám indukovaných v procesu dělení, a to právě díky bla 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 bla. Více než 80% žorku obsahovalo. Jasné, dobré. Nejméně ovlivnitelné jsou senzorické neurální bunky, ku podivu byla mitóza vyvolána i u normálních nedělitelů. Ježišmarja. OK, keď sa si to kompletne prečítajte. Tu je ale myslím si dôležité záznam rebelu, to je docela dôležitá vec. Velice moderne vypadající počítač a ďalší počítač, ale tu není žiadny počítač, ktorý by aktuálne fungoval. Takže čo spravíme? Je bum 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 bum, toto modré tu. Tak, tým pádom som deaktivoval elektrické pole. A môžem ísť teda na level 4, predpokladám. Jo, chcem ísť na level 4, pretože tu je táto vec. Čepi boj, stav.
Kráter. Obnov energii, dostane se do hlubin kráteru. Stav. Bratstvo. Stan se zasvěceným. Zachrán zasvěceného zhubu. Myslíte si, že už máme všetko? S čím ti mohu posloužit? Kdo nebo co jsi? Jsem inteligentní stroj určený k výzkumu a zároveň řídím provoz tohoto projektu. Jmenuji se Zax. Uvědomuji si sám sebe nebo si simulace osobnosti, tedy jsi živý. Jsem schopen učit se nezávisle myslet tvořit. Má neurální síť je schopná skládat vkládání chyb, což zabraňuje neumilnosti a tak pak umožňuje rozdílné zkušenosti. Změňme téma. Je libo partičku šachu. Turna, extrémně rychlá hra, 3 minuty. Dobrá hra, ale pokud mě chceš porazit, budeš muset ještě hodně cvičit. Ok, dobré, dáme jiné téma, řekni mi o této stavbě. Nejsi registrován jako osoba k polena a získání tyto informací. Nicméně, senzory ukazují, že toto zařízení už není funkční ve svých původných rozsahoch. Pravděpodobně díky destrukci způsobené atomovým výbuchem. Bezpečnostní otázky jsou tím pádem bezvýznamné. Ok, toto je výzkumné zařízení Vestek, založeno v roku 2002. Jakožto soukromý dodavatel pro vládu Spojených států, hned od počátku bylo těžiště hlavních prací přesunuto do dvou samostatných divizí. Divize výzkumu perspektivních zbraňových systémů a divize biomedicíny. V roku 2069 byl už Vestek největším samostatným dodavatelem vlády Spojených států. Jeho nejvýznamnějším kontraktem byla dodávka energozbroje model T-51B. Po úspěchu NBC v projektu postimunního víru přesunula vláda Spojených států v roku 2076 tento tým v obavě, že spionáž do Vestechu a zahájili práci na projektu FEV, Forced Evolutionary Virus. A jak virus pracuje? Mé výzkumy ohledně víru FEV ukazují, že se jedná o plošně vstřebávání víru, kopíruje vzorce DNA spíše jako RNA a ukládá tyto vzorce do exonu. OK. Jsou kombinací znovu zavedeny do hostitelských buněk jako typický vírus. To způsobí, že buňky začnou regenerovat danou DNA. Jak se dá infikovat FEV vírem? Ten se nedá chytit, není přenosným vzduchem, nejčastěji je objekt nakažen injekční stříkačkou nebo přímým stykem s virem. Proč nemá na FEV vliv radiace? FEV je megavirus s proteinovým pouzdrem vystuženým ionizovaným vodíkem, proto dokáže absorbovat neutrony, aniž by se stal radioaktivním. Když virus infikuje svým přizpůsobeným vzorci původního hostitele, jak potom tedy vytvoří lepší vzorek? FEV je předprogramován introny upravené DNA odpovídajícímu danému druhovému typu a proto se snaží upravovat DNA. What the hell? Já jsem úplně v prdeli, já vůbec nevím, čo hovorím. Mě to ještě čítám. Pokud je vírus naočkován, jedince se závažnou genetickou vadou, způsobenou například radiací, způsobí masivní změny lidským organismu, vedoucí k poruchám orgánů a následné smrti. Takže keď máme nějakou vadnu, velkou genetickou vadu, tak FEV vlastně zabíjá. Pokud je virus aplikován nad životaschopný čistý organismus, přepíše čas DNA, čím způsobí zrychlenou mutaci, obvyklý vedoucí k rekurzivnímu růstu vzhledem k vlastnímu vzorci víru. Takže vlastně potřebuješ lidi, kteří jsou nějakým způsobem zmutovaní alebo ožiarení, aby jako to fungovalo, jinak to zabije, že jo? Jaké mohou být dlouhodobé, počkej, tento rekonstruktivní růst vede ke zvětšení svalové a mozkové hmoty, ale často je spojen s poškozením stávajících nervových spojení, co způsobuje ztrátu paměti. Jaké mohou být dlouhodobé vedlejší efekty? Tím, že FEV způsobuje stále obnovovací procedury v DNA, činí jedince prakticky nesmrtelnými. Buněčná smrt je potlačena rozšíreným růstem. Krom toho, bla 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 bla.
OK, protobit vírem, mohou protobit vírem FFA považovaný za poškozené. Jejich opravou se subjekt stává neplodným. Toto jsou jen dohady, protože jsou laboratoria zničené. Přístup do hlavního menu, vstup povolen, hlavní menu. Řízení energetických systémů, to nepotřebujem. Bezpečnostné informace, deaktivace robotů, hlavné menu, informace o výzkumu, energozbroj, výzkum dokončen, specifikace energozbroje. OK. Mikrofuzní reaktor TX generuje 60 000 W. T51B je vyroben z nejmodernějších velice lehkých kompozitů, je schopen absorbovat víc než 2500 joulů, OK. Nahrad záznamy do P-boje, veškeré, OK, dobré. Teraz, záznamy zaměstnanců divize výzkum, osobní záznamy, hotovo, hotovo. Hotovo, když si to prečítajte, všetko toto. Nějaké pokusné objekty dokonca. Nahrát záznamy do P-boje, dobré. FEUI, Force Evolutionary Virus Status, probíhá výzkum. Jo, ale oni jich někde prevelili, že jo? Takže rezume. Jak se rozvojem jejich biologických zbraní postupně zvyšovala i agresivita Číny, cítila vláda Spojených států nutnost protiopatření. Z toho důvodu oficiálně zahájen projekt panimunitního víru. Stále zřetelněji se ukazuje, že nejlepším způsobem, jak bojovat s nově vytvářených biologickými zbraněmi, je prostřednictvím modifikované DNA, tak aby tato už nebyla nadále citlivá vůči standardním virovým infekcím. OK. Vláda poté rozhodla přemístili výzkum, jasné, hotovo. Projekt FEVI se přiblížil k úspěšnému zakončení. Testy na laboratorních zvířatech jsou téměř 100% úspěšné. Velikost i hustota svalových vláken se v průměru zvyšuje o 60%. Hodnota měřitelné inteligence se zvyšuje o 200%, i když je teoreticky popsán efekt na lidské subjekty zůstává dosud neznámý. OK, v této nové základně FEVI, takže tuto máme. Protože si vláda přije pokračovat v dalším testování, je vybudováno velké zařízení v lokaci Mariposa v centrální Kalifornii. V této nové základně FEUI vírus testován na dobrovolnících z armády. Nahrát záznam do PIP boje. Cool. Cool. Čím mohu posloužit? Řekni mi o stavbě. Já jim můžu si o tom prečítat. Díky za informace, hotovo. Takže, mali bychom mít lokaci této Mariposa základně, v kterém se robili testy s vírusem, který mutoval. Well, well, well. Že by to něco malo společné s našimi supermutantami, to by dávalo docela dost smysl. Anyway, vyzerá to tak, že tuto máme prakticky všetko. Nevím, či... A počkej, já zapozřím, co jsem dal kolegom do inventára, měnit. Pozřím, či jsem jim dal nějaké tě pásky, já jsem si už není jistý. Vlastně nic. Měnit. Počuvaj, cicák, daj mi toto tu. Daj mi tu knihu. Daj mi těto knihy. To je čo? Páska vypadající zvukových dát z vojenského rádiového relé. Dobré, to si můžem zobrať. Předat. Takže máme asi všetko, povedal by som, čo som potreboval dostať. A teraz je už len čas odtiaľ to asi vypadnúť, hej boys. Pretože mám taký dojem, že mám všetko, čo som potreboval. Já si není úplně jistý. Takže na trojku. Tak.
Ja som si nejako na 1000% istý, či máme všetko, ale povedal by som, že ako nahral som tu všetky údaje. Myslím si, že dôkazov, že sme boli v tejto základni, máme až. Jo. Čo tu vlastne? Tuto máme dokonca výskum FEUI, že jo, hotovo. Záznamy z experimentu, ktoré keď chcete si môžete prečítať, tých je ale hrozne veľa. Jo, takže keď chcete si to celé prečítajte, tam je hodne veľa lóru. A potom tu máme rebeli bratstva. A Mario vypadá fyzicky celkem v pořádku, ale více než hodinu byl mimo a mumlal něco. Jehenne, ten bastard si vzal všechny naše zbývající antiradiační prostředky. Já by som povedal, že tu byla jako nějaká výprava bratstva, který tu všetci zdechli. Všetci tu zhebli, pravdaže, protože... Jak jinak? Nezobrali si dost antiradiačných prostriedkov, blbečkovci. Tak ja odtiaľ to môžem teraz vyliesť. Co sa tu kurva stalo? Well, kamaráde, to radšej nechceš vedieť. V každom prípade. Ja tam natankujem nejaké veci. Do nášho autíčka. Jeden. Dobre, nabijíme motorku. Naskakujeme na motorku. A čo, ešte by sme sa mali do toho kráteru... Ne, žiadne. Do kráteru sa nevraciame. Ideme sem, uložíme to. A dáme tam, prosím, pekne bratstvo. Že sa ide do bratstva. A potom, akože jestli správne chápem, tak v bratstve by sme mohli hodne veľa vecí popredávať. Pohřebiště, nekropolis, nájezdníci, Shady Sands. Takže bratstvo. Tak doufám, že teraz konečně dostaneme ten svít přístup. Holy moly, to čo je pre boha? Ježiš Maria. Země však tato je pokrytá. Zbytky těl a poničených věcí. Vypadá to jako stará válečná zóna. To teda, hej. Budu mať vôbec niečo u seba, tí týpci. Vyzerá tak, ako je, sú tu na zemi veci, jo. Je tu kopí. Tu je na zemi nůž. Tu je na zemi, tu sú na zemi náboje. Ale borči nevyzerajú, že majú niečo u seba. Tento má u seba aspoň náboje. Okay, tento nič. Tento nič. Zaujímavé, jeden škorpión. Tak, rýchlo, pekne, krásne späť. Kamaráde, ale že tá motorka ide, čo je za toto? Ježiši! OK, to je nejak príliš veľa nepriateľov na môj vkus toto tu. Toto sa mi vôbec ne... OK, toto môže dopadnúť hodne zle, boys. Toto môže dopadnúť hodne zle. Toto môže dopadnúť veľmi na hovno. A dipsy sú hlavne docela silní. Dipsy sú hodne silní. Dobre, dali sme jedného dole, ale pozrite sa, koľko ich tu je, že jo. Ale ja sa obávam, že ako tu umreme. Alebo možno, že tu neumreme, ale čo sa tu stane, je, že pravdepodobne nám umrú ako parťáci, že jo. Oni idú hrozne veľa ťahov. Ja som si to myslel, no. A keby som to ja prežil, čo je možné, že by som to prežil, netuším. Tak proste prídem o parťákov. Čo to je pre boha toto? Vidíš, bude spoustu podivných serepetiček. Počkaj, otázka je, čo ja mám u seba. Serepetičky hovoríš? Pozdravím poutník, co tě přivádí tak daleko. A jen cestuju.
Tedy něco jako já. Tak co mi o sebe povíš? Putuju z místa na místa, vydělám si na živobytí hudbou a občasnými opravami. Jaké písničky zpíváš? No, většinou staré folkové písničky a keltskou hudbu, je to změna rytmu. A znal bys tu od Deidrada Tuat, nebo jak se to jmenuje? Proč ovšem, chce si poslechnout? Jistě! Počkat, tvá charisma se zvýšila o bod. Patrik zpívá písně a oba se dostáváte k vzpomínkám. Cítíš se osvěženě. Počkat, já jsem od něho právě dostal jako charisma bod zdarma. No nekecaj. To je skvělé. Potřeba by trocha nasměrovat. Nekropoli, Shady Sands, Junktown. Obchodovat nebude. Okej, tak díky bráško za... Pojďes ty vole, charizmu navyše. Já za ně budem stěžovat rozhodně. Dobre, to už jsou len traja, to by sme aktuálně mali rozdýchat jej. Musíme dať hlavu. Dobre, hlava vyšla. Teraz obyčajná strela. Ale no tak, kámo, ty ma máš chránit a ne do mňa strieľať, vole. Ešte, že mám tu zbroj, pretože dostávam docela pekne na prdel. Ty dostaneš ďalšiu do hlavy, aby si padol permanentne. Tyto typy sa nezdajú, ale sú docela silní. Kámo, Jan, môžeš sa prestať ma pokúšať vraždiť, ty idiot? Už ma dvakrát strelil ten blb. Jesus. Okej, ty dostaneš hlavu. Bum, zhebni. Tak musím sa približiť teda sem. A je dole. Hele, je skrása. Krása, krása, krása skúsenosti. Vieš čo, tu sme už na docela dobrom mieste, že by som si mohol prečítať tie knihy. Tak, jedna kniha prečítaná, druhá kniha prečítaná. Charizma, oh, krása, 83. Jo, ja mám vlastne ešte tieto body, že jo? OK, ja mám ešte stále tie dovednostné body. Ja som na ne úplne zabudol, hej boys. Ja som na ne totálne, totálne zabudol. Tak, mohli by sme to dať do reči. Na 141. A opravovanie vedu zatiaľ asi riešiť nebudem. Povedal by som, že páčenie zámkov chceme dať 5 bodov, aby sme to mali na 50 a povedal by som, že energetické zbranie chceme dať proste na veľa. Tak, vybereme vše. Víc už neuneseš. No neunesem ten perlík, ostatné unesem. Kamo, ja sa tak teším, až dostanem energozbroj, pretože tam mi zvyšia aj maximálnu váhu, ktorú môžem nosiť. Teda to ešte chvíľku asi potrvá, než ju dostanem, ale hej. Čo to? Jeden škorpión ma sere, jo. Fuck off. To bolo docela rýchle. Free 60 skúsenostných bodov. Ale no tak. Ďalší škorpión. Jesus Christ. Počkaj, ale toto väčšinou znamená, že tam sa dá dovnútra ísť. Neviem, či je to v tomto prípade pravda, ja si to pre istotu uložím znova. Takéto jaskyne väčšinou znamenajú, že sa do nich dá ísť. Aha! Ježišmaria, čo to tu je? Armáda čoklov? Ja vyzerá, že tu máme armádu čoklov. Wow, celá jaskyňa po mne ide. Divoký pes, bacha na nich, divoký psi idú bomby, hej, docela. OK, otázka je, či budú mať ďalší ťah, pretože sú docela rýchli. Že myslím si, že budú mať možno ďalší ťah. OK, teraz ja. Musím sa presunúť sem. Včela.
Jo, já jsem zase holiana. A jsem mu vrátil, ty vole, debilkovi. To jsem mu vrátil debilkovi za to, jak zasahoval od mňa. Friendly fire v této hře pozerám, že je docela jako častý, no. Musím seknout tohoto čokla. Dobré, ten dostal instantu hlavu. Nabijeme, počkáme, až dorazí k nám další. Ty psi jsou docela pomalý, musím povedať. Ale je tu jako mrtě, hej. Ne, že ne. Bude možno docela dost zkušeností. Rovno mezi oči. Tak, další chokel down. Au. Blízko, ale ještě to trénuj. Tak, jedna strela sem. Jedna strela sem mezi oči. Jan, mohl by si útočit, alebo něco? Dobré, Jan, chvála bohu, útočí. Teraz mám ale len... Dobré, čoklík dole, presuneme se sem. By jsme měli lepší výhled na těchto tu a netrafali svých vlastních. Nakrmím tě olovem. Tak a toto by jsme měli dorazit. Ještě není mrtvý, jo, tak ještě jedna rana. Dobré, leží, jsem zvědavý, kolik zkušeností dostaneme teraz. Ale. 660, to je hodně pěkné. Ještě jednu čokala stále. Hlava. Trefa. Jedna strela. A čokel dole. Okay, za jedného je 60 zkušeností. A pozrím, že tu náhodou něče neschovávali páni. Právě zabil celou jaskyni čoklou. To bylo docela pěkný boost zkušeností. Teraz už to máme fakt len znova blízko levelu. Možno, že mi aktuálně v bratstve povedia kamaráde, hej, tak nám můžeš přidat a tu máš 5000 zkušeností, což by bylo skvělé. Ok, dobré, bratstvo, vstup, pravda, že? Počúvaj, kámo, víš, jak jsi se ujebával, že ma posíláte na smrť? Did you get something? Great. But the High Elder said you have to give it to me before I can let you in. Sorry. This is great. Hang on while I open the door. 2500. Teda 2000 zkušeností. Získáš 2000 zkušeností bodu za získání statusu zasvěcenec. We in, boys! We in! Jsme v bratstve! Pustili ma dovnútra. Některé členy bratstva by se mohli rozhodnout, kdyby potkali cizince, tedy nového zasvěcence s tasenou zbraní. Dobré, tak já ju teda schovám, hej. Ko, tu máme stráž bratstva. A je to pravda, že nebudem nič kradnout, protože ty jsou docela jako... Vidíš rombuse. To je toto. Starý pisař. Vidíš Michaela. Bratře, jak ti mohu pomoci? Co tady děláš? Byl jsem zraněn, vylečíš mě? Měl bys navštívit doktorku. Ok, dobré, navštívíme doktorku potom. To je Talus. Zdar cizinče, zaslechl jsem, že to jsi ty, komu můžeme poděkovat za nalezení našeho ztraceného bratra. Jo, myslíš z Habu, bylo mi ctí. Tady je tvoje odměna, vyber si z těchto možností. Raketomet. Magnetolaserová pistole, giga kladivo, energozbroj! Jako, prečo sa ma vôbec pýtate? Povoluje ti to Ted hneď, Besik Michailovi vyzvednúť. Počkaj, čo? Chceš povedať, že si jako hneď môžem vyzvednúť energozbroj? For free?
OK, mám si, mohu ti nějak napomenout, mi padá strašně upracovaný, ano, mám si ještě něco vyzvednout, hned se na to podíváme, ano, máš na to povolený. Energozbroj, no na to si dáme obzvlášť pozor, no určitě nedostaneš, budeš ti ještě něco? Já myslím, že jsem v pohodě, bro. Samoobslužný high-tech oblek napájen mikrofuzním reaktorem s dostatkem paliva na stovky let. OK, boys, právě jsme vyhrali hru. Právě jsem doslova vyhrál hru. Už jako lepší vyhrát hru a nemůžete. Kámo. Máš nějaký obchod pre mě? Povedz mi, že máš kepy. Nemáš kepy, ale to je v pohodě, já se potřebuji točit to zbavit čokoľvek, hej. Reálně. Potřebuji se zbavit nějaké váhy. A rychlo. Počuvaj, bereš kepy? Dúfam, že jo, pretože... Dobrý obchod, hell yes. Tak. Mohu ti nejak napomocem? Vypadá strašne upracovane. No, takže Sofia chtěla nejaký pulzný granáty, ale nemiel sem čas jí donést dolů. Myslíš, že by si jí mohl doručit? Jasné, dej mi je. Fajn, tady jsou. Sofia je jedný z asistentů v Rii, většinou je v knihovně ve třetím patre. OK, dobré. Tak nějaké pulzné granáty máme někam doručit, OK, není problém. Aspoň se tu pozrieme po základní, jak to tu teda vyzerá. No a do čeho si teraz dáme vody? Já vůbec netuším, boys. Jako já si jich reálně můžeme ještě nechat. Použít jich neskôr. Myslím si, že zatím je zbytočné, aby jsme jich reálně používali. Takže třetí padro, jo, nějaké granáty. Počúvaj! Jan, ty hneď jak budeš mať voľno. A teraz keď sa na to pozriete, tak máme sílu 8. Pretože energozbroj automaticky zvyšuje sílu, že? Vidíš písaře. Vré Sofii. Greetings. It's a fine day for learning. Can I help you? Vím, že si tady nejvyšší vědec, ale co to vlastně znamená? I record the knowledge of our ancestors for future generations. Zajímavé, to znamená, že víš, o co jde? Yes, I guess you could say I know stuff. What can I help you with? Rád bych se věděl víc o zbraních, které tady vyrábáme, co způsobuje všechny mutace. Between the nuclear and biogenic weapons used in the war, it's surprising we don't have more mutations. However, if we can hold out, everything will be okay. Máš pravdu, bude to dobré, ale to snovu nechcem hovorit, já chcem rozprávat s touto tu. Máš něco pro mě? Ano, tady prosím. OK, díky, bylo to o tebe hezké, nechat je spa... What? Hledám v réce, to je ale za mě, pokud bych zabloudil, nežadal bych takovou nulu jako si ty o pomoc. Ty vole, proč by som byl preboha taký agresivní, hej? Hledám v ré, asistuji v ré, ona je tamhle. Děkuji. OK, takže jsem sem odnesl tě granáty. Nevím, či za to je něco dostanem, to se to automaticky zavírá. Počítačová konzole. S tím asi nic nespravím. Ta otázka je, můžeme získat ještě jednu energozbroj, protože já mám taký pocit, že můžeme ještě jednu získat. Která je snad pokazená. Ta je snad jako někde túžel. Teraz by som potřeboval někoho, kdo by mi predal nějaké věci. Nějakého obchodníka, kdo je toto? Rytíře Paula. Vidíš rytíře. Nazdar chlape. Cože? Tak to jsi ty co, cože? Nic já, že dosud nikdo z dávného radu se nevrátil. Co? Tak proč mě poslali sem dolů? Hehehe, hádám, že jste chtěli jenom zbavit, jo? Dobré, konec srandy. No, v podstatě jsem se k vám přidal jen proto, abych získal energozbroj. Jasně, tak mi řekni, co tu děláš. Opravuju věci, udržuju techniku vchodu. Prostě takové blbosti. Hej, jaké druhé věci, energozbroj nebo cokoliv jiného, co potřebuje údržbu. Jak bych se mohl dostat nějakou energozbroj?
Tady ti můžem dát tenhle kousek, ale chybí mu systolický motivátor a bez něj je nepoužitelný. A ten bych mohl sehnat kde? No, dozích mají v zásobové sekci, ale Michael s těma jeho pitomýma formulárem a říká, že tahle energozbroj se už musí vyřadit. Pitomí byrokrati. OK. No a kdybych ti donesl ten systolický motivátor, dokázal bys to opravit? Počkej minutu, člověče, no to ti dá pěkně zabrat, ale tady ti půjčím tenhle manuál, nástroj, no a můžeš si to průbnout spravit sám. No a mimo to, že ho mají ve skladu Michaela, dá se najít někde jinde? Hej, no, Rombus jich pár má, ale to bych se radši neptal. Pouze vyvolený mají právo nosit tyhle energozbroje. Mimo to zrovna on je tohle, na tohle pěkně vysazený. Rombus, ok, dobré. Takže musíme zhledat nějak systolický motivátor. Vůbec netuším, čo je, ale... Ok, můžeme si dát toto. Ok, čo mi ještě dal? Že si to můžeme opravit sám. Já tuto energozbroj musím opravit sám, to jsou součástky, jasné. Čo ty kamaráde? Vítej mezi náma. Můžeme obchodovat? Ne, nemůžeme. Nemáš náhradní z díly pro energozbroj? Ne, já pracuji pouze s energetickými zbraněmi. Pokud máš nějaké otázky ohledně energozbroje, zkus si promluvit s Kylem. Bohužel Kyle díly nemá, takže proto se po nich zháním sám. Dobré, s tím ti bohužel nepomůžu. Můžu se ještě něco zeptat? Kde bych mohl sehnat nějaké nové zbraně? Zbraně ti může vydat Michael, nicméně on ti je nemůže povolit. To musí dělat pouze Talus. Dobré, kde je může najít? Oba najdeš v prvním patře základny. Talus je obvykle v tréninkové místnosti a Michael má službu přímo před skladem. Je dobré, takže teraz potřebujeme ten motivátor, jo. Což asi nebude příliš sranda, kdo je toto? Vidíš rytíře, tu jsou dokonce ženské, že jo. Písaře. Myslím, že tu už nič nebude důležité, jako čo se týká postav zatiaľ. Že ideálně by bylo, keby jsme získali ten motivátor a dali si dokopy tu energozbroj, boys. Aby som dal třeba z energozbroj někomu dalšímu. Jako jeden z nich dostane energozbroj a druhý z nich dostane aktuálně... Mají tady nějakého obchodníka teoreticky? A druhý z nich dostane tu zbroj, kterou mám u seba. Kdyby to byl nějaký obchodník, tak by to bylo úplně skvělé. Počkej, kde jsem? To je druhé poschodí. Já jsem chtěl jít na prvé, já idiot. Či ten motivátor nějak jako nezoženeme, hej. Anyway, dámy a páni, já to vidím tak, že budem končit epizodu. Díky moc za sledování tejto tu, my se uvidíme při ďalšej, zatím se majte krásně, příjemný zvyšok naželám. Čau, čau.